Nějak vám to nejede, chlapci. Jo, už se to chytlo. Já vás lidičky vítám u dalšího záznamu. Tady už rovnou střílíme, sakra. Jo, tady tohle dělo. Už rovnou střílají kouřovou clonu. To je velice zajímavý nápad. Já vás vítám u dalšího zápasu z prvního kola Steel Division 2 Single Division turnaje. To je hrozný. Ale jsme zase na mapě Shredrin, já vím, snažím se to aspoň střídat jakoby ten směr, ze kterého se na to díváme, nebo ta strana. Tentokrát nás čeká souboj Seržanta Alota ze Švédska proti Ghost Dragoonovi, což jsou tady tyhle zatracené čínské znaky. Také v další bitvě nás čeká souboj dvou C-čkových divizí se stejným přísudem bodů. Elot má sovětskou divizi grupu Fedunkinu. Přičemž, ještě jsem úplně zmínil, že jsou to obě pěchotní divize. Snajperky zase holky, strelky nebo sapéry, T-34 jemči, ognemečíky, SUčko, ISU, taková tak typická sovětská výbava, snad jenom tady MT-13 jsme ještě neviděli, A-19, Ilyushiny, JER 2, Jaky, SUčka, Štefan chybí. No a Ghost Dragoon jde za německou divizi pátou Gebirgsjäger, s tím, že zase Maverick a má tady Aufkläre, Fizilíry, SPVčka, Šturmpionýři, Gebirgsjägery, Führery dokonce, samozřejmě jako velitel, že jo, Strife, říkám to dobře, Gebirgsjäger, tady ty italský tanky teda, no, potom už klasický Stugi, tady ještě jednou ta M42, Kubelwagny, LG Pupík, neboli Pupčen, nějaký tady italský Bredy, tady už teda Flak 38, dokonce dvě mimomapovky, ale hodně letectva, včetně HS-129, tady Italové v BF-109, v C-205, co by stíhačka, CR-42 jako průzkum a tady ještě potom těžký bombardér s Italama SM-79-3. Jsem poměrně zvědavý, jakým způsobem to bude probíhat, neboť třeba tady tahle kouřová clona mě docela zaujala. Je teda pravda, trošku se obávám, jestli náhodou ti Sověti tou kouřovou clonou neprojedou a nebudou jako ji ignorovat. Na druhou stranu to jinak probíhá poměrně hodně podobně. Snad jenom tady jsou u Elota připraveny dva minomety, tak bych se vůbec nedivil, kdyby nějakou akci zase viděli i tam lidé v té vesnici. Tady Aufkläre už, jo, tady v podstatě to vidíte, že oni tou kouřovou clonou relativně projeli, ale zase ta cesta je docela zakouřovaná, takže vlastně asi by se dalo říct, že to účel splnilo. Dokonce koukám, že Elot má připravené minomety i tady. Tady dokonce průzkumný SUčko, které by chtělo jít po té IG-18, ale tam momentálně už ustupuje, neboť jí táhne jeden jediný muž. Tady je to 50-50 zůstalo, SUčko už tady hodilo nějaký nálet. Pamatuju si dobře, že SU je Suchotin? Já teď přemýšlím, říkám to dobře, otazník? Tak já se jdu radši podívat, moment. Suchoj, ne Suchotin, Suchoj. Ale důležitější je, že Ghost Dragoon získává první bodíky na svou stranu. I když teda koukám, že prohrává technicky za to, tak teďka momentálně vede. Na té 34 bude asi pro mě docela problém. Zvlášť tady ten jeho velitel je přišpendlený. Ty minomety hrají docela dobrou roli v tuto chvíli, tady v těch soubojích. Jo, Gebirgsjägeři byli donuceni taktéž utéct. Samozřejmě ta T-34 pravděpodobně tady momentálně není nic, co by dokázalo sestřelit. Ty MG-42 pochopitelně nemají sebemenší šanci. První minomet byl ale zničen. Ten druhý za ústup... A tak ne, neustupuje, ale vypadalo to tak. Tak momentálně zuřivě pálí dál. Tím pádem jakékoliv snahy tady z těch šturmpionýrů byly okamžitě zastaveny, tady se dokonce Němci vzdávají. A HS-ko, že by zkusilo, zhodilo to na tu T-34, padá to tam a podařilo se. Tak to je asi ten nejlepší způsob, jakým se můžou ti Gebirgsjägeři momentálně vypořádat s těmi tanky silnějšími. Šturmpionýři jsou přišpendlení, mají zakázáno pálit, zajímavé. Mezitím tady nějaké posily, nějaké přesměrování, nějaké přemístění. Zajímavé, tady to drží jenom jedni ognemečíky, ale ti jsou tak jako schovaní hodně. Co tu máme dál?
Ta MG42, jedna, která, po které střílel ten tank, se přesunula na docela solidní místo. Možná má docela i výhodu oproti té, co je tady sice ve čtyřech lidech, ale ou, tak teď už rozhodně to, myslím si, tady tíhle kluci zavidí tady tomuhle jednomu klukovi, že jsou pořád takhle jakoby o otevřeném prostranství. Tady to zkouší Ghost Dragon znovu. A byť jeden minomet se mu podařilo zničit, tak ten druhý tady dělá extrémně dobrou práci. Extrémně dobrou. Tady bude další, tak nakonec kill. A tenhle Führer jako sem jde spotacně zbytečně. Ale aspoň to BA10, právě jsem si všiml toho Panzerschrecku, který jeden z těch chudáků táhne, tak aspoň jeden úspěch, ale tady ještě letí tady TNTčko a je hotovo. A tahle protiletecká breda sice jako sice si vystřelila, ale nic víc. Ten kulomet tady je zničen, tenhle další je přišpenen a jediné, co tady zbývá, je tenhle zatracený italský štuk. Který vypadá jak dětská hračka. HSko nakonec ustoupí. Si pravděpodobně mělo letět na to BA10, ale ten Führer ho stihl sestřelit Panzerschreckem. Mezitím tady vpravo útočíme. Ty minomety sice to zkouší znovu, ale tentokrát pálí úplně někam jinam. Respektive pálí tam, kde ty Dragoonovy jednotky byly, ale už před nějakou dobou. Takže to pravděpodobně SPVčko. A tak tady teda zasáhlo to. Ten Suchoj velice hezky. Ale to SPVčko bude mít poměrně snadnou práci, zvlášť taky, když tyhle strelky ustupují taktéž. Tohle je zajímavý blikání. Pochopitelně tahle jednotka teprve přijede na bojiště, už tady máme další BA, dvě BA10. Z boku P353, ale ta pravděpodobně bude tím SPVčkem zničena, sice ho zasáhla, ale a možná ještě jednou, tak to nakonec ne. Ale velice hezkou práci odvádí tady to SPVčko. Zničilo oba dva minomety, zničilo tady P353. Tady teda to vypadá pro Němce daleko hůř. Přece jenom ztráta. Teďka aspoň si můžeme odvěřit tu Mamajlovou teorii, že pokud ztratíte tady tenhle sektor, tak jste prohráli ho. Můžeme tuto teorii ověřit v rámci další bitvy. Tady ta vlaječka je docela blízko. Konec konců, hele, Ghost Dragoon vede. Co se týče celkového skóre, na vlaječky srovnáno 12-12, 50-50. No tak ten minomet, že by přežil ten druhý, možná jsem ho přehlídl v předchozí akci, a tím co už SPVčko je fuč. Pravděpodobně možná se stalo obětí strelky, ne, tím má 4 granáty, tak ti je nehodili. Možná nějaká BA10 si na něm zblsula, stejně jako minomet tady na těchhle myslivcích. Přijedou další. To je zajímavý souboj IG-18 s P-353. Zatím to teda očividně vyhrává spíš ta 353, taky z toho důvodu, že střílí daleko rychleji. Tady posily, tady průzkum. A asi to nejzajímavější se bude odehrávat v tuto chvíli tady vpravo, takže tady zůstaneme. Zvlášť zajímavý jsou ty BA10. Ty jsou tady ve třech kusech. Ou, okamžitě poškozená převodovka. A zároveň s tím i poškozený celý tank. Ale přece jenom jeden kill ještě stihl zaznamenat. Ale dobrovolně bych si do toho asi nesedl. Kdybych dostal na výběr, tak bych si asi do toho dobrovolně nesedl. Přesto však, čověče, Geberxjegři vedou. Pátý Geberxjegri. Vedou 13-11, což je docela překvapující vzhledem třeba k těmhle dvěma vléčkám, kde je to takový, jo, tady je to taky docela natěsno, ale je to taky hlavně to vedení z toho důvodu, že tahle křižovatka je modrá, teď už teda ne, tím pádem se nám to otáčí to skóre, protože tady to taky zčervenalo. Co tenhle Taloš? Vymyslí něco? Ou, škoda. Mohl by. Když se takhle míjí člověče s těma letadlama. Naklikl jsi to hezky, ale rovnou jsi měl jít asi tady na tenhle Suchoj, protože ten přece jenom byl blíž.
Ale nezdá se, že by jeden jediný sovětský letoun padl za oběť tomuhle stíhači. Tady to konečně teda Ghost Dragon zase srovnal, nebo přesně řečeno zabral obě ty vlaječky, tím pádem skóre celkově je srovnáno. Tady si Elot označuje velitele, což je zajímavé, to mám pocit, že jsem snad ještě neviděl, ale proč ne? Fyzilíři by rádi pravděpodobně asi stříleli svými ostřelovačkami, otázkou je teda na co. Možná pravděpodobně asi vidí tuhle IG-18. Holding fire, sniperkou, no, takže to pravděpodobně bude tady tenhle jeden človíček s IG-18, který mají na zacílený. Jo, tady další italský M42. Jako samozřejmě štugy, to znamená klasický štugy, ne tady tenhle pseudoštuk. A HS-129, no tak bohužel jsem si říkal, hele, letí k zemi letadlo a fono je to bohužel německý, no, z tohohle pohledu. A navíc ještě HS-109, docela mě štve, že tenhle Jak-9T dokázal něco, co moje Spitfirey ne. A to mě jako hodně štve, protože ten blbec letěl za ním, jo, zatímco tam vidíte, jak u kurzoru vybouchla IG-18. A okamžitě ji Ghost Dragon nahrazuje jinou. Tak ten blbec letěl přímo za ním, zuřivě do něj pálil a nedokázal ho ani poškodit. Tak já bych předpokládal, že ten Spitfire by to snad aspoň... Nevím, přiznám se, nekontroloval jsem ty zbraně, jestli jako mají šanci prorazit ten pancíř z toho letadla nebo tak, ale říkám si ty brďo, jako... Tak snad ten Spitfire není tak úplně šajzekace, co mají ti Češi, ne? Tady však ale tenhle myslivec musí utíkat. Jo, on utíká pozadu. Má v ruce. Kulomet? Už nic. Ale myslím, že měl v ruce kulomet. A to konkrétně MG42. Jo, tak to je solidní kulomet. Je to... Tahle artilerie je ta, co tady střílela na začátku ty kouře? 35, 35, tak asi pravděpodobně ne. Ale jinak teda nevím, kde by byla jinde, protože ji nevidím. Možná byla zasažena nepřítelem. Tady je to teda to přijíždění s těma posilama už hodně nepříjemný. Protože vidíte sami, že vlastně střílela tyhle strelky to mají jak na dlaní. Oni teda... Naštěstí pro Ghost Dragona jsou jenom jedni, jo, a teď už jsou zničení, ale tenhle útok, tomuhle útoku, kdyby chudák věděl, co se tam všechno na něho chystá, tak by do toho rozhodně nešel. Jak to vypadá tady? Tady se přece jenom Němci dokázali dostat v tom městečku Kapánek dál, přesto však tahle křižovatka je stále sovětská. Pojďme se pojat na ten útok. Já bych ho odvolal. BAD se zničilo. O, pak 40 už zaměřil tu LT-34, je to možný? Je to tak, a dokonce i sejmul, krásná práce. No. Toho jsem se obával celou dobu, ještě jim vybouchli člověčem zásoby munice. To vypadá tady. Křižovatka stále červená, jak se koukám. Tady teda náletníkám. Naštěstí pro Ghost Dragona. No a pak tu máme nějaký italský bombardér. Mám pocit, že v tom sedí Italové, je to tak, že? Yes. Dvě pumy sletěly dolů. Nějaký zbytky z toho stroje taky, přišpělené strelky byly. Možná je malinko škoda, že tenhle nálet neproběhl ve chvíli, kdy ten útok začínal a teďka... A tak jak se nakonec musel otočit, protože ty Brady ho docela zaměřili sympaticky, takže nakonec to SM-79 přežije. Přiznám se, komentuju už třetí bitvu za sebou a už můj hlas začíná docela jako dostávat na prcku. Takže z tohohle důvodu... A to do přicházíme akorát přesně včas. Dobrý den. Tam ještě přijde ta Mča. No, tak dívejte se, jak to Jiřa krásně pauznul.
Není to krásno. To je tam nejlík, co? Počkejte, já si to tady tak vymazlím. Děkuji, můžeme pokračovat. Ale přišli jsme přesně včas na krásnou mimo mapovku, kde je v tom kolečku zachyceno velký počet jednotek. A tady máme nějaký etek. A tím si Elo to značuje LG42. Další pokus o útok, koukám, že tak nějak s obou stran. A ta M42 tam stojí tak jakože já jsem tady pánem. A přece jenom má kill. Ta Mča asi už bude nad její síly, ale přece jenom proč ne? Jak to vypadá tady? Ti ognemečíky jsem překvapený, že se nevzdali, když ti Geberxjegři. Translátor Google říkal Geberk. Tak nevím, já bych říkal Gebirx, no, tak jako možná v obou případech to říkám špatně, ale jsem překvapený, abych se konečně dostal k tématu, že se ti unemečíci nevzdali, jak oni projížděli kolem. Oh, tohle naopak smrdělo průšvihem, ono to je průšvih tak jako tak, ale... Bouchni? Už. A tenhle jeden střelec má zakázáno střílet. 333 stříbrných křepelek přeletělo přes 333 stříbrných střech. M42 je fuč. Proč? Das Sherman. A ještě ukázal záda. Oh yes. Navíc teďka tohle SUčko zaměřilo ten pak, který tady úspěšně sestřelil ten tank. Ale přes to, člověče, bitva srovnaná víc než dobře. Jak na skóre, tak na vlaječky. Samozřejmě teďka momentálně Ghost Dragoon přece jenom získával body, ale ani na jednu stranu to zatím nebylo nic výrazného. Minomety. No, tak minomet. Kouřový minomet, a? Tady okamžitě zaměřený sniper. Jsem docela překvapen, že tady tyhle dva strelky uprostřed ničeho dokázali ty pionýry takhle docela nakrájet. Teď už je to tak nějak, jak bych to očekával. Raději nebudeme stát pořád na jednom místě. A tak tahle útočná vlna už začíná být docela zajímavější. I když teda přiznám se, že bych asi snad viděl nějaký ještě tank k tomu nebo tak něco. Tahle Mča sice na místě, ale nevidí tam. To kdyby byla tu třeba, tak by to bylo samozřejmě pro Němce daleko horší. LG42 zaměřena a zničena. Tady teda další myslivci donucení k ústupu. Nějaké posily ze strany Elota jsou na cestě. A co tady? Jo, tady kdyby ten tank byl třeba už jenom... On teda teďka pokojíží. O, sneaky taktika. Bohužel teda ta Breda už tady jenom jedna. O, tady další mimomapovka, ale ta Breda tady byla ve dvou kusech, jedna už zhořela. Dost pravděpodobně asi vyjela tak nějak, aby ta Mča na to viděla. Ale tohle je zajímavá taktika. Pochopitelně si nevšímá těch pěšáků. Další tady spousta letadel. Mimo mapovka mezi tím nakliknutá. V rychlosti jsem se podíval zpátky doprava a pojďme sem. Jo, tak nakonec se Mča zastavila a kosí tady ty připravené pěšáky. HS-ko očividně okamžitě reaguje. Puma zhozená. A výsledek se dostavil. Přesto však jako příprava dobrá, tady tohle byl trošku takový nepříjemný odskok bokem. V rychlosti se podíváme, jak to tam dopadne. Tady zatím Elot zkouší ofenzívu, nedošlo k dobytí ani jedné vlaječky a pojďme zpátky na další mob. Možná pro Ghost Dragoona trochu škoda, že to nedal víc doprava, aby zaměřil i tyhle jednotky. Teď ještě do toho střílí tady tenhle minomet. Úplně krásně, čověče, dívejte se na to, jak to je prostě mua. Ale zároveň s tím tady trochu takový problém vzniká. Jsem docela překvapen, že ještě se nehýbou, už jdou do akce. Akorát už je mají sami přišpendlený prakticky, protože tam ten minomet dopadl. Ale okamžitě z něj, ne, počkat, to je tady to MT13. Už je sám přišpendlen. Byla to taková rychlá salva.
Ten M42 snad nemáš sebe menší šanci proti Mče, což se taky potvrdilo. A Breda se sice snažila, ale další nepříjemný. Snad jenom to SPVčko projelo tak nějak jako netknuté. Jak to vypadá tady? No, solidní, solidní. Začíná mi to připomínat můj zápas se Solfejnem. Ježišmarja, promiň. Baldur's Gate, já vím. Vyšla teď trojka. Solafein, uf. A stejně jsem to asi řekl špatně, to nevadí, ale těch mimo mapovek už to začíná tak jako to trošku růst. To jsem tím chtěl říct. A jakmile člověče Ghost Dragon zabere konečně tohle, kde má jenom ty fyzilíny, tak už by to mohlo být fajn. Jsem překvapen, ta MZ13 pořád ještě tak jako dopadá relativně přesně. Co pak máme tady? ISU zaměřeno. To CR-ko má teda aspoň nějaký kulomet, ale ten jak asi si ho docela nakrájí. Přesně tak, a HS-129 byla Zen Artillery otočena zpět. Jak to vypadá tady? Jedna bílá vlaječka sovětská, druhá bílá vlaječka sovětská, třetí vlaječka sovětská? Ne, ale zničený minomet. A tady mám, začínám čmuchat, čmuchat průlom. A víc než obstojný průlom, protože té modré proti té červené je významný počet. Teda Mča. Si úplně nejsem jistý, že by něco dokázalo zastavit. To ISU, to je ještě větší kalibr, nebo těžší kalibr, chcete-li. A Mča, no tak co proti tomu? Panzerfaust, ale to je daleko. V rychlosti koukneme zpátky sem, kde útok ztroskotal. Pak je pryč. Ale tak aspoň tady je to modrý, což je fajn. Kam jede to ISU? Jo, sem. Jo, tady byla předpokládám zaměřená ta Mča, která zřivě kulometem se snaží. Koukám, že ale to HS-129 taky nic moc teda. Byl to zajímavý souboj dvou lidí, co se neumí trefit. O, dobrý snipe. Tak se snaží to letadlo udělat další nálet, tak Fizzlier okamžitě byl pryč po tom snipeu. Hele, první štuk. Regulérní štuk. No a zatímco vpravo to vypadá dobře pro modré, tak tady to naopak vypadá dobře pro červené. Přeci jenom se zdá, že si kluci vyměňují docela ty dvě strany. Tak, jak to vypadá z HS-129? Ne. Prostě ne. Tak to zkusíme na Mču. A hned vedle toho je T-34. Další fyzilíři pryč se sniperkama. Já se musím napít čím dál tím víc, protože už fakt jako... Chybí mi ten trénink, když jsem daboval Phoenixe. To vždycky byla hodina, ty brďo, ne, půl hodiny a já jsem byl úplně totálně jakože dobrý den, jmenuji se Jíza. Pseudo štuk je fuč. Přijíždí pravý štuk, děkujeme. A HS-129 čověče jako tady nalítávala, nalítávala, co dokázala. Nic, bohužel nic. Ale je to 12-12, Ghost Dragon stále ještě relativně dost vede. A navíc tady postoupil, tady samozřejmě teďka by byla krásná kontra. Kdo vyhrál? Teď jsem trošku zmatený, protože se vzdál někdo a já nevím kdo. Je tady Diffy, Minor Victory, počkat, jo, tady je to napsané, uf. Ale to bylo takový zvláštní, že nakonec člověče Ghost Dragon se vzdal. Pravděpodobně asi už mu přišlo, že ta levá strana z jeho pohledu je na tom velice špatně. Na skilly to bylo vyrovnaný víc než dost. Já se schválně jdu pro jistotu podívat, kdo postoupil, abych vám nekecal. Tak skutečně postoupil Elot, což mě trošku překvapuje. Já vím, ta levá strana už vypadala hodně bídně, ale přece jenom zase si říkám, Ghost Dragon vedl. Tak jako vzdávat se ve chvíli, kdy vedete. Jo, možná by to vedení bylo třeba jenom dalších, nevím, plácnu, 3-4 minuty. Jasně, ale přece jenom nechápu tu logiku, jako vedu, tak se vzdám, protože už prostě ve své hlavě jsem se rozhodl, že už to nemám šanci udržet.
Nevím, no, takovýhle přístup, přiznám, není mi úplně sympatický. Nic to nemění však na tom, že Elot vítězí, postupuje dál, zatímco Ghost Dragon končí. A mně nezbývá nic jiného, než se s vámi rozloučit a zase příště u Steel Divisionu dalšího, bohužel Shredrinu, teda se mějte na shledanou.